Už se vám někdy stalo, že na co jste sáhli, jste pokazili? Tak přesně o tomhle je dnešní video. Nebudu se nijak obhajovat, prostě fotky dopadly katastrofálně. Ale i tak jsem toto video zveřejnil, abyste se i vy mohli poučit z mých chyb. Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem zůstal ve Zlíně, nemá cenu nikam jezdit, obloha je úplně vyšisovaná, úplně modrá a je hodně velká zima, je minus 7, takže jsem zůstal radši ve Zlíně, nikam daleko, nemám nic namyšlené, takže jsem tady spíše tady někde v okolí a dívám se, co bych mohl vyfotit. Mám tady už připravené, nebo mám tady namyšlené nějaké 3 kompozice. Asi to možná rozdělím na 2 dny, že dneska a zítra budu fotit, protože je to docela dál od sebe a tolik času úplně není po ránu, ale to nevadí. Máme tak asi nějakých 30-35 minut před východem slunce, ale já si na to nebudu úplně čekat a vyfotím teď už tu fotografii, tak jak mám namyšlenou. Ono stejně tady už je hodně světla, jak nejsou mraky, tak to světlo se sem dostává docela hodně. Tam už vidím, že i je to tam vzadu lehce osvícené. Neříkám, že to sluníčko vyšlo, ale už je nějak někde u toho horizontu, takže možná, že to bude východ dřív než za 35 minut nebo za 30 minut. No, takže nebudeme si zdržovat a pojďme se podívat na první kompozici. Tak jsem se špatně podíval na hodiny, už je 8 hodin, takže už je dávno po východu slunce, tak proto je to takové světlo, mě to překvapilo. No, tak nedá se, no, když je zima, tak trošku po ránu ty smysly jsou otupené. No, teď mám tady připravenou kompozici, neříkám, že to bude úplně něco úplně super, ale mně se to tady líbí, já jsem tady přišel na nějaké místo, tady vedle nějakých chatek, tady ještě na začátku jsem to neřekl, jsem tady nad fotbalovým, nebo za fotbalovým, tady s fotbalovými hřišti, tréninkový tady nějaký areál z Lína, tak tady jsem tady zašel za to fotbalové hřiště a našel jsem tady takový zajímavý rybníček, ani nevím, jestli je to rybníček, prostě tady stojí voda a je to docela hodně zajímavé tady. Ale je hodně těžké najít nějakou kompozici, protože je tady hodně velký chaos, takže musíme najít něco, co bude zajímavého, co bude pěkného a jednoduchého v tom chaosu, takže musíme vybrat něco, co bude fungovat. Já nevím, jestli jsem to našel, mně se tady líbí různé takové tvary, linie a tak dál, které do té fotografie dávám, nebo do toho snímku a doufám, že to bude. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že tady mám nějaký, tady je led. Tady se mi toto líbí, že ten led je vyvýšený, je prostě asi dejme tomu tak 30 cm nad tou hladinou, což nechápu, jak je to možné, ale že by tady, jak pršelo hodně, nebo jak bylo to, tak se tady hodně zvedla voda a potom pomaličku ta voda klesla a ten led tady zůstal. Nevím, jak je to možné, je to pravděpodobné. A vidíte, že jsem tady zahrnul docela hodně do popředí. Snažil jsem se jít první. Trávil jsem tady asi, já nevím, 15 nebo 20 minut, než jsem přišel na tady tu kompozici. Byl jsem tady hodně, hodně blízko, ale nesedělo mi to s tím snímkem. Protože když jsem tady byl hodně blízko, byl jsem tady níž, tak jsem ten fotoaparát musel trošku namířit výš a už se mi tam dostávala nějaká obloha, už se mi tam dostávaly některé tím, že jsem to neměl vůbec zazumované, tak se mi to hodně roztáhlo a nevypadalo to úplně dobře. Když jsem chtěl trošku zazumovat, abych odstranil tu oblohu, tak tam zase byl problém v tom, že jsem tam dostal zase toho strašně moc do široka a už to byl takový chaos. Takže jsem musel jít trošku dál.
tím jsem ztratil tady to popředí, což je škoda. Ale na druhou stranu zase můžu pracovat vlastně s těmi stromy. Odstranil jsem tu oblohu, protože ta prostě teď jsme tak, nechci říct, že jsme v lese, ale jsme na okraji lesa a nechceme vůbec tu oblohu tam dostávat, protože to ruší. Tady vidíte, že ještě tady vzadu je další led, že tady to nějak vede. Nevím, jestli to tam neruší. Kdyby to tam nebylo, asi bych byl radši, ale možná, že to zase dělá zajímavou separaci, že to zase dělá nějaké vrstvy, že vidíme, že tady máme nějaké popředí, tady máme nějaký prostředek a potom, že tady ten led vzadu to trošku odseparuje, že ta barva není stejná, že to nebude slité, jednolité a podobně. Takže proto možná, že to tam asi bude dobré. Teď je otázka, jestli to udláme do černobíla, nebo jestli to udláme barevně. Tady moc barev není. Uvidíme, nějak si s tím pohraju v editaci a potom tu výslednou fotografii vám ukážu na konci. Myslím, že posledně, když jsem dělal černobílé fotky rozhledný na vysokém poli, tak to dopadlo docela dobře. Takže tady jsem udělal ještě jeden takový fígl, tu clonu jsem dal na F4. Tak a zaostřil jsem tady na tento strom. Toto by mělo být všechno takové nějaké ostré. Když jsem se díval, tak to by mělo být ostré. Ještě to v editaci lehce doostřím právě tady ty části, které by měly být ostré. A to ostatní mě už tak nějak nezajímá. Už je to už, hlavně tady to, co když to bude to vzadu, bude rozmazané, tak to bude úplně ideální. Takže nedělal jsem žádnou nějakou brutální techniku, expoziční bracketing, ten focus stacking a tak dál. Jenom jsem se zaměřil na to, abych vlastně měl ostré tady tyhle přední stromy, to nejdůležitější, a to ostatní by bylo rozmazané. Tady se mně velice líbí, vlastně tady jsem záměrně dal tady ten břeh, abych tam měl nějak to popředí a takovou nějakou linii, která mě vede prostě směrem tady takovým krásným obloukem až sem do této části, do té hlavní části toho snímku. Líbí se mi i tady tento strom, který mi vlastně tady nějak rozvětvuje a tady diagonálně vede přes ty stromy. Líbí se mi to. Neříkám, že to je správně, nebo že by to mělo být, ale prostě se mi to tam líbí, je to tam zajímavé. Stejně jako tady tyhle další dva tenké stromy, které jsou tam pěkné. A jak říkám, tady prostě se mi líbí tady ta linie, která mi vede tady do toho hlavního snímku. Uvidíme, jestli se to podaří. Já se budu snažit hlavně jakože vytáhnout tady tyto stromy. To pozadí se budu snažit nějak potlačit, ale nevím, jestli se mi to podaří. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Jak jsem řekl, tak i činím, takže přeji vám krásné neděli ráno. Dneska jsem se vydal na stejné místo jako včera. Tady jsem si našel včera nějaké tři kompozice, jednu jsem vypofotil včera. Dneska tady udlám další dvě, což jsou tady někde blízko sebe, takže by to mělo být v pohodě. Tak, abych měl dostatek času, aby to bylo bez problému, abych nespěchal, abych si to i s vámi užil, aby vy jste měli dostatek informací, tak jak mám namyšlené tady vyfotit nějakou tu fotografii. Takže já doufám, že dnešní video pěkně doplní to včerejší a že se vám to bude dneska líbit. Takže pojďme na tu další kompozici, kterou jsem si namyslel už včera.
Mám tady teda nachystanou další kompozici. Je to prostě zima, je to takové neutěšené, bez nějakých listů, bez nějakých barev, ale snažím se využít právě toho, co tady je, co je tady zajímavého. A mně se strašně moc líbí, když jdu někam do lesa, nejlépe někde na okraj lesa, kde ty stromy jsou docela zajímavější, mají tam takové zajímavé tvary a podobně, a některé jsou zlomené a některé na sobě mají mechy a některé jsou takové suší a některé jsou takové živější, a dělá takový zajímavý kontrast a, nevíc, a velice se mi líbí, když jsou tam různé takové ty tvary, když ty jednotlivé ty kmeny a větve a tak dál se tak nějak překrývají, a má to prostě takový zajímavý nádech. Takže nebudeme se zdržovat, pojďme se podívat na tu první kompozici. Jak můžete vidět, tak ona asi nebude úplně nějaká perfektní, protože těch barev tam moc není. Vůbec ani nevím, jestli to bude dobré barevné, nebo jestli to dám do černobílé. I kdyby to bylo černobílé, tak jestli prostě tam to nebude takové slité, že tam nebude moc velký kontrast, protože když dáme černobílou fotku, tak potřebujeme kontrast. Potřebujeme silný kontrast, aby jsme tam vytáhli tu světlou část a tmavou část. Teď záleží na tom, která ta část je ten ta hlavní, ale prostě potřebujeme na černobílou fotku tohle právě ten vysoký kontrast, aby jsme tam potom, aby ta fotka vypadala dobře. Takže já i teďkom čekám, až vyjde trošku sluníčko. Ona by mělo za každou minutou by mělo vyjít, ale tady mám po levé straně les a kopec, takže nevím, jestli se to sem dostane. Ale už je dobré, že to světlo už je takové větší, takže mi to pěkně tady osvícuje tu scénu. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že tady mám jeden strom, který je tady pěkně po levé straně a má tady krásnou větev, která mi to tady pěkně zarámovává, a tady potom dál mi zarámovává vlastně tady tu hlavní nebo tu další část té fotografie, kde jsou tady nějaké další zlomené kmeny nebo větve, které tam dělají takový trouhelníky, takové zajímavé linie a tak dále a tak dále, což mě se velice, velice zamlouvá, velice si mě to líbí, je to takové zajímavější, než kdyby to byly nějaké stromy, které tam stojí na vertikálu a není to potom nic moc. Takže právě proto se snažím i v tuhle dobu najít nějaké zajímavé kmeny, které takhle jsou pěkně zlomené, pěkně zohlé a které by dohromady dělají zajímavý snímek. Kdybych tady přišel někdy na jaře, v létě nebo na podzim, tak tady je hodně listů a ono by to tak nevyniklo. Tím, že jsme teď tady v zimě, kde ty listy tady nejsou, tak to potom vypadá mnohem, mnohem zajímavějíc, ale zase musíme trošku řešit tu barvu. Musíme řešit tu barvu, protože ta v té fotografii není. Takže potom bude na tom, aby v editaci, aby jsme si to nějakým způsobem si s tím pohráli a vytáhli z toho to nejlepší, to, co tam je. Tady nedělám žádný nic zajímavého, dal jsem to na clonu F11, zaostřil jsem někde tady na tento strom a všechno to, tady toto všecko by mělo být krásně ostré, bezproblémové. Když trošku odzoomuju, protože to mám zazoomované skoro naplno, na celých 50 mm, a když odzoomuju, tak jsem se ještě snažil tam dostat tady tuhle část, ale ona je docela hodně vpravo. Takže to není zas tak zajímavé. A tady vidíte na vrchu, tak tady už mám přepaly, tam už začíná být obloha. A oblohu prostě, jak říkám, už poslední dobou odstranit tady z lesních fotografií vůbec, ať to tam není, ať se to tam neobjevuje, protože tu fotku to jenom ztratí. Jo, kdyby tady bylo sluníčko, tady má svítilo sluníčko, tak by to bylo super. Když jsme fotili přímo do slunka, tak si myslím, že by to bylo perfektní a ta fotka by dostala úplně jiný ráz, hlavně protože tady bychom dostali krásné barvy, tady bychom dostali úplně krásné i to světlo a získali bychom tam zajímavý kontrast, který prostě nebudu mít, protože sluníčko nevychází tady, ale ono vychází tady po levé straně, takže to tam asi nedostanu.
Takže to opět zazoomujeme a myslím si, že tahle kompozice je docela zajímavá. Je tam hodně velký chaos, je to prostě strašně moc takových větviček a podobně a tím, že tam není dostatečné světlo a není tam i ta barva, která by tam měla být aspoň s těmi lístky a nepatrnými nějak třeba na začátku jara, tak by to bylo super. Takže já doufám, že ta fotka vyšla, pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. No a někdy je potřeba i vlastní pravidla porušovat, protože teď jsem tady, já jsem se jenom tady posunul, zajímalo mě, jak by to mohlo vypadat a našel jsem si ještě zajímavější kompozici toho samého objektu nebo té samé části, kterou jsem fotil před chvilkou, ale myslím si, že tohle je zajímavější, ale je tam napítel, že tam mám oblohu. No a teď si ukážeme, když už tady takhle nějak chceme fotit fotku, nebo nám nezbývá tu fotku vyfotit tak, že bychom tam měli oblohu, tak si musíme, když to budeme fotit, tak to musíme umět fotit záměrně, aby a vědět, co s tím potom budeme dělat. Protože když se na to podíváme, na tu kompozici, jak mám namyšlenou, tak si můžete všimnout, že jsem si dostal, že fotím úplně ten samý strom, nebo tu samou část, jenom jsem se posunul více doprava a tady do toho popředí dávám tady tuhle větev, a která mi zarámovává zase tady tento strom a tady nějaké další kmeny, další větve a tady takto se mi to tady pěkně dělá mi tam pěkné tvary. Líbí se mi tady tento tvar s tím stromem uprostřed a tak dále. Tady vlastně tady mi to překřižuje a nějaké další tvary a podobně. A je to, moc se mi to líbí. Velký problém, ale obrovský problém je právě tady ta obloha. A jak jsem říkal před chvilkou v tom předešlém vstupu, tak ta obloha, když ho tam tak necháme, tak je to úplně obrovský přepál, je to velký dynamický rozsah a prostě tam nebudou žádné detaily, nebude to nějak zajímavé, nic pěkného a tu fotku to možná i zkazí. Když tam ale záměrně bude svítit sluníčko, starýma posvítí sluníčko sem, tak potom ta fotografie dostává úplně jiný náboj. Pardon, bolí ruka. Dostává úplně jiný náboj. Takže já v meditaci udělám to, že tam, ano, víte, co teď nastane, že tam to slunko dodám. I s paprskami a budu se snažit udělat to, aby mi to pěkně osvítilo tady tuhle část. A tady vlastně přímo tady, nebo tady, dám sluníčko, které mi bude svítit přímo takhle do té diagonály. A udělá mi pěkné světlo i tady. Dělám to v Luminar, ne? Protože to umí. Je to program, který je v tomhle velice, velice dobrý. Myslím si, že i Photoshop je v tom velice dobrý. Ale Luminar, ne? Je takový jednodušší. A dokážu tam dostat jak to světlo, tak i tu barvu, tak i to sluníčko. Takže toto fotím záměrně. Jestli, nevím, jestli to vyjde, možná, že to nevyjde, že to prostě tady tuhle část celého videa možná zruším, ale prostě pohraju si s tím a dodám to tam a budu se snažit to, aby to bylo zajímavější. Vím, že řada
z vás, nebo i kdyby tady se na to dívala řada fotografů profesionálních a tak dále, tak mě odsoudí, že jsem tam dodal to sluníčko a tak dále, ale i pro tu ilustraci pro vás. Teďkom vidíte, jak to může, jak to vypadá bez toho sluníčka, je tam prostě přepal obrovský a je to nemoc zajímavé. A potom uvidíte i pro ten váš pohled, když tam dodám to sluníčko, jak by to mohlo vypadat, když by tam to slunce bylo. Takže já doufám, že ta fotka vyšla, nebo vyjde, abych vám to mohl ukázat, abyste i sami viděli, že je dobré vyhledávat právě zajímavá místa a fotit do slunce s tím, že nám to může udělat krásné snímky. No, tady jsem musel udělat focus taking, hlavně jsem se zaměřil na ostření tady podél té větve a potom poslední snímek jsem zaostřil sem, tak abych měl jistotu, že to všechno bude, hlavně tady to všechno bude ostré, tady to, co potřebujeme. To, co je tam vzadu, potom úplně, to nás nezajímá, to klidně, ať je rozostřené, protože to není úplně tak důležité. Takže vím, že je to takzvaná prasárna, ale prostě i pro tu ilustraci není to jakože tak, že bych se potom chtěl chlubit tady tou fotkou, ale spíše pro ilustraci, jak to vypadá bez slunka a jak to vypadá se slunkem. A pak mi můžete napsat do komentáře, jestli jsem se zbláznil, nebo jestli se vám to taky líbí, anebo jakýkoliv váš názor. Takže já doufám, že ta fotka vyjde a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak mám tady poslední kompozici dneška, měla by být asi jedna z těch nejjednodušších, protože tam není takový chaos a je to tam takové pěkně urovnané, pěkně separované a vypadá to zajímavě. Vidíte, že tady mám docela neúplně dobré podmínky, tady mám nějakou větev, která mi tady zavazí, nebo ne zavazí, já jsem se musel dostat přes ní. To jsem nezlomil já, to už bylo zlomené a nastavil jsem si fotoaparát přímo za to. Vidíte, že tu středovou tyčku mám hodně, hodně vysoko. Používám to hodně, hodně, když fotím v lese, protože já potřebuji, jak už říkám, odstranit tu oblohu a potřebuji tam dostat jenom ten, to, co tam patří, bez nějakých dalších rušivých elementů. Takže hodně často dávám tu středovou tyčku nahoru a má to svůj účel. Nemám stativ, který by samostatně byl dostatečně vysoký. To by musela být docela velká investice znovu a to si nikdy nemusím dovolit. Ale jsem rád, že tady ten stativ Rolei C1, tak ten má tu středovou tyčku docela vysoko a je hodně mohutná, takže je to i docela dobrá stabilizace. Takže proto ta středová tyčka je hodně vysoko. Možná uvidíte teďkom, že mám nasazený širokáč, mám zazumovaný docela hodně, takže tady můžeme polemizovat, jestli širokáž to je nebo není, ale já ho beru jakože ten širokouhlý, pak mám ještě jeden teleobjektiv, který prostě vyměňuji, když potřebuji fotit nějak něco, co mám dál nebo podobně. Tak teď, když se podíváme na tu kompozici, tak ona je velice jednoduchá, není tam nic, co by tam nějak zavazelo, co by tam bylo nějak navíc. Tady se snažím hlavně tady tento strom dát jako hlavní objekt. Vidíte, že není úplně ve středu, mám ho víc trošku vpravo, nebo on je ve středu, ale je
tak trošku jakože tím rozvětvením trošku padá doprava, ale ta fotka nezůstane ve formátu 3:2. Já si vás přehodím, protože já si ji tak nějak oříznu na formát 4:5, abych tam odstranil tady tuhle část, tady tenhle strom, který už je tam navíc. Nechám si jenom tady tyto tři stromy a vlastně tady po pravé straně nechám tento strom a budu to mít krásně vyvážené. Takhle mi to více padá doleva, ale když odstraním tenhle strom, tak to bude krásně vyvážená ta fotka a tady toto bude více ve středu a bude to vypadat mnohem zajímavějc. Zaostřil jsem přímo na tenhle strom, tak aby tohle bylo ostré. Mám tam třenu F11, předpokládám, že i tady toto všechno bude ostré. To pozadí, to už je jedno, a kdyby nebylo to ostré, to je stejně nemoc výrazné. Nevím, jestli to ponechám na barvě, nebo jestli to ponechám, nebo to převedu do černobílé, ale tento strom se mi velice líbí, který už mě tak nějak uchvátil už včera. A tím, že vzadu není takový chaos, že to tam je takové jednolité a vlastně tady ten strom má docela pěknou zelenou barvu a vyskakuje, tak si myslím, že by to mohlo být zajímavé, že by to mohla být pěkná fotka. Tady po zemi se mi válí nějaké větve spadené a podobně. Nedá se nic dělat, uvidím, jestli to tam bude v pohodě, když by ne, tak bych to když tak nějak vyhodil, ale myslím si, že mi to tam tady aspoň v této části docela pěkně vyplňuje tady tu prázdnou část, tady mi zase vyplňují tady ty spadlé, tady tu prázdnou část, takže možná, že to tam nechám, nebo spíše to tam nechám, než bych to tam odstranil a pak by tam bylo takové prázdno, neúplně zajímavé. Zase nedal jsem nic důležitého technikou, takže jsem to jenom jednoduše vyfotil, jednoduchá fotka. Jenom jsem si tady musel najít to místo tak, abych to separoval ty jednotlivé části, což si myslím, že se mi povedlo a že ta fotka může vypadat zajímavě. Takže pokud vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Jak utíkám z toho chaosu, vidíte za mnou, že je to tady u Zlína, ale nějak se tady člověk nebo lidé se tady o tom moc nestarají, takže je tady docela zajímavý chaos, ale zase na druhou stranu máme tady pěkné struktury. Důležité je, tímhle videem jsem chtěl ukázat, že v jednoduchosti je síla, že musíme i v tom chaosu najít nějaké zajímavé kompozice, které bychom mohli vyfotit a mohou vypadat dobře ty fotky, i když je tady za náma velký chaos. Hlavně v tom lese a v zimě, když není sníh, nejsou ty stromy pokryté sněhem nebo nějakými ledovými kry, nebo ne kry, ale nějakým ledem, tak si myslím, že by to mohlo, tak i tak můžeme tu fotku vyfotit docela zajímavě. No ale pro dnešek už si s vámi musím rozloučit. Moc krát děkuji za to, že mi dáte palec nahoru, že mi napíšete komentář, aby se to dostalo tohle video co nejvíce lidem, kteří sledují fotografování na YouTube. Takže mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau!